Takže zůstali lidi, tady zase tahy a my jsme začali s pár kámošema znova, ale špatně se to natočilo, takže můžu ukázat takhle, moc věcí nemáme, postavili jsme si tady dům a změnil se trošku server, máme, jo, protože nechápu proč taky, ale to je jedno, ale máme už zase warpy, hodně warpů. A tady máme třeba nový spawn, ale ve vzduchu. Vidíte takhle. A tady máme craftbox. Někdo vyčerkoval tam. To. Musím pak opravit. Takže to je jedno, to pak opravím. My jsme začali znova. Já jsem dlouho nedělal videa, protože jsem tak pořád... No to je jedno, nebudu to víc řešit. Ale teď natáčím ne přes Hypercam, teď natáčím přes Bandicam. Napište mi, jestli je to lepší. Ale to už je jedno. Ukážu vám pár věcí. Normálně máme tady 2 portály, ale víc warpů. Tady 2 portály do přírody, vidíte, a půjdeme na nějaký warp. Třeba warp šmoula, to vypadá takhle. Vidíte? Normálně. Já jsem tady viděl ještě golemy. Někde. A to je jedno. Takhle vypadá šmoulavé. Pak tady máme skok, to je event. To vypadá takhle, co to tady je? Pravidla. Čork. Tady máme takový skok. Pak tady máme, co ještě bychom vám ukázal. Porty, přehrada. Přehrada, že by? Takhle vypadá přehrada, tady to. Přehrada hezká. Pak tady máme a to by bylo asi vše. Takže já zase budu dělat víc videí, ale zatím to takhle... No, to je jedno. Udělám ještě jedno video. A to bylo krátký, jenom informace. A to by bylo vše. Příští video bude, že jak jsme začali od znova, takže se máte na co těšit. A už se těším, protože budu ukazovat i ve videu mody a td. Takže čauky a uvidíme se.